Dámy a pánové, vítejte u dalšího komentovaného zápasu s MLG v Columbusu, který v tuto chvíli bude probíhat mezi týmy G2 a také Cloud9. Cloud9 je samozřejmě americký celek a tím pádem se bude na tomto domácím šampionátu chtít určitě pořádně předvést. Každopádně G2 předvede svoje kvality už několikrát a tady máme asi nejproduktivnějšího hráče, který teďka dostal spoustu zásahů a tím je Scream. Scream je na 20% a uvidíme tedy nejspíše taktiku mid to B, kterou v tuto chvíli tedy Cloud9 tak nějak používají. Extens každopádně zabíjí Nothinga, Shroud to okamžitě vrací na Screamovi. Máme tady situaci 4v4, Extens, další krásné dvě hlavy. Mezi tím Shock zabíjí Skadoodla a vypadá to velice dobře. Shroud je posledním živým hráčem a ten podle mě v tuto chvíli nebude moc ani položit bombu a také tomu tak je. Extens netka v prvním kole si připisuje 4 killy, ale já tady samozřejmě nejsem sám, je tady se mnou zase i druhý Ondra. Smoke na midu. Smoke byl na midu, přesně jak říkáš. Smoke byl na midu a Smoke je i vedle mě. No já si myslím, že teď fanoušci G2 eSports hodně slaví, víš proč? Povídej. Protože vyhráli druhé kolo na MLG Columbus. Dokázali dát jedno kolo proti Virtus Pro. Virtus jak Pro, se říká. Ano. A teď je to tedy druhé kolo, takže určitě, když se podíváme na ty výsledky ze včera, tak já bych favorizoval Cloud9, ale pěkná práce a my konečně vidíme Dust, takže já nevím jak ty, mě teda chyběl Train, ale na Dustu se podle mě Lelek cítí jako ryba na vodě. Trainu jsme měli málo, to je pravda, ale samozřejmě i Dust nesmí chybět a tím pádem tady máme další strategii, Schwix, Schmitz a Shox, tady krásně zabíjí hnedka dvojici hráčů a vypadá to zase velice špatně pro Cloud9, který sice držel Shroud scoutu, ale tohle nevypadá dobře, ani Nothing nakonec, tady velká škoda, Scream tady pohlídal tady tuhle situaci. Pěkná práce a když jsme se koukali na ten scoreboard, tak tam 7 killů padlo od hráčů, kteří začínají na S, takže ono jich je tam opravdu hodně. Když se podíváte, Shroud, Skadoodle, Stewie 2K, Shox, Scream, Smith. Takže to jo, na obou dvou stranách jsou to 3 hráči se S a ještě komentuje Smoke, takže to je super. A určitě se hodně Smoke i bude házet, doufám, že ne tady ve studiu. A takže já nevím jak vy, ale určitě se těším a G2 eSports si nemohli líp představit určitě tady tenhle start v eliminačním duelu a určitě celá Amerika, ale drží palce domácímu týmu Cloud9. Shox ovšem si tady teď dělal skvělou střelnici, než ho zastavil Skadoodle, ale Extens zastavil Nothinga, legendu z 1.6 z klanu Complexity, no a tady tohle by už mělo být celkem jednoznačné kolo, nicméně Cloud9 by chtěli ještě vzít sebou do pekla nějakého samozřejmě z hráčů counter-teroristů. Uvidíme, jestli se tady Frixoidově nebo aspoň nebo Skadoodlovi pokusí, jakoby určitě se pokusí přes tento meta, a to se nepovede, teďka bomba už leží krásně u hráčů G2 a tady nakonec tedy Skadoodle aspoň zabije jedno z hráčů a to je v podstatě velice dobré východisko z tady této jinak už neřešitelné situace. Máme tady čtvrté kolo, které bude samozřejmě pro oba týmy velice důležité. G2, pokud vyhrají čtvrté kolo, tak samozřejmě dovede, tak by si i to páté kolo mohli potom velice jednoduše připsat a už by vedli o docela velký počet bodů. Na druhé straně Cloud9 mají tady tady poprvé pořádný nákup, Skadoodle si koupil Vipo a teďka tedy uvidíme, jak to tedy pro Cloud9, tento americký celek, tentokrát bude vypadat, protože tohle je pro ně samozřejmě taky velice důležité kolo. Včera mu to šlo, tak uvidíme teď. Naběhl tam, ale bohužel si to Vipo moc neužil. Nothing tam ale vyměnil fragy a tady tohle můžou být jatka, ale nakonec ty fragy padají na obou stranách. Extens teď jako poslední usmrtil Shrouda a snaží se držet tenhle Bčkový plant. A daří se mu to celkem dobře a poslední na straně Cloud9 je tak Stewie a velká škoda pro Skadoodla, že s tím AWPčkem nepředvedl nic lepšího, protože včera celkem se mu dařilo v duelu proti Guardianovi, takže teď no, ale bohužel teďka uvidíme, v tom full, tady tohle kolo se prostě určitě Cloud9 nepovedlo a trošku mi připomínají, když se dole podívám na tu kameru, tak výrazy ve tvářích podobně jako Envias, tak snad to s nimi nedopadne tak špatně. No a G2 eSports jsem jedině rád, že něco předvádí, protože Ocelot, samozřejmě slavný League of Legends hráč, který tento tým založil, mohl být včera docela šokován. A teď ale musí být naopak spokojený se Shoxem, protože to je hráč, který teď tahá se svými fragy právě tým G2 a ty nedávají zatím moc šanci. Extens tady krásně si pohlídal výběh na bečkový plant a nedal tak šanci útočícímu týmu Cloud9, který tři kola právě budoval ekonomiku na to, aby nakoupil, no a vůbec jsem to odešel s prázdnou.
Ano, uvidíme teďka zase další tedy Echo ze strany Cloud9, vidíme tam nějaké Deagly, vidíme tam nějaké P250 a také jeden Tech, ale uvidíme, jestli jim to bude stačit, protože jak jsme mohli vidět, tak v předchozích čtyřech kolech ani nákup, ani právě pistolky jim zatím nestačily a tím pádem pokud G2 neskazí nějakou situaci, tak bych řekl, že i tady tohle kolo by mohlo vyjít velice dobře právě pro G2 a dostali by se už docela do hezkého náskoku, hlavně samozřejmě by měli, protože i na Dustu je o něco málo preferovanější, samozřejmě CT strana, ale Das je tak strašně hraná mapa, tak strašně v podstatě upravovaná mapa, že to by mělo se zvládnout v podstatě na jakékoliv straně. Uvidíme teďka tady nejspíše další nábeh skrze mid a tady by to pro Shoxe, který se za chvilku z toho tomu smouku dostane, mohlo být docela dobré. To by jedno z hráčů a RBK dokázal, že i on samozřejmě umí využít tady toto AKčko, které právě ve čtvrtém kole sebrali týmu Cloud9 a Cloud9 v tuto chvíli tady už prohrávají 5-0 a jak si můžete všimnout, Extens 11 kg, krásně teďka rozjetý, stejně také Shox 8 kg, potom už se to tak nějak stupňuje, RPK teprve teď získal svůj první frak, ale to rozhodně ještě nic neznamená, pro RPK je hlavně důležité to, že v tuto chvíli jeho tým G2 ovládají tento zápas a vedou již 5-0. No, Cloud9 se ale celkem pěkně podařilo zazlobit, vlastně tým G2 eSports skončil se dvěma živými hráči, takže tam padly tři fragy, Shroud a jeho kolegové tam dali i přes ty pistole celkem zabrat týmu G2 eSports a může to být alespoň taková malá motivace na to, že teď právě s tím nákupem by mohli něco udělat. Fragy teď padají na obou dvou stranách a je vidět, že se counter-teroristé stahují rychle k Ačkovému plentu. Uvidíme, jestli se tam nakonec vydá i ta bomba. Bomba je zatím před double doory a tím pádem má ještě spousta v prostoru kamkoliv jít, ale vypadá to, že by ještě přes ten long chtěli něco málo vyzkoušet. Přece jenom zabili tam prvního hráče, kterým byl RPK, ten měl opravdu těžkou pozici, protože skočil do pitu, aby se zachránil a z pitu se dostal, je opravdu těžké. A vypadá to přesně tak, tady krásně letíš smoku. A si vstaneš na Xboxu. To je krásná pozice na to, aby případně mohli jít skrze short, ale díky Shoxovi, který tady hraje velice agresivní hru, to nemuselo být úplně jednoduché, ale nothing, to tady krásně zabíjí a vypadá to tentokrát o něco málo lépe pro Cloud9, který teďka by si mohli tak nějak přijít, doufejme, pro ten první bod a začít tak nějak i oni předvádět v tomto duelu něco málo víc, ale jak můžete vidět, celá trojice hráčů G2 už se v tuto chvíli nachází na longu a tady Smith krásně zabíjí jedno z hráčů, potom nabízí i druhého a tohle tady vypadá zase už velice špatně. Skadulul má tři fragy na svém kontu. Pokud se mu podaří zabít i tu dvojici, tak se samozřejmě připíše Ace, ale v tuto chvíli to pro ně nevypadá úplně dobře a nepřekvapilo by mě, kdyby nakonec se rozhodl, že si raději sejmne toto vypo. Vypadá to, že na to do toho nakonec půjde. Ty by to celý oběh a na to už není čas. Nakonec ne, tohle bylo velice těžký. V tuto chvíli Skadudlo neměl žádný smoke nebo cokoliv, aby mu tady nějakým způsobem pomohl a on mohl proběhnout na ten site, to se tady bohužel nestalo a tím pádem tady další kolo pro G2 a zatím to vypadá velice pěkně pro tento francouzský tým. Tohle jsem chtěl připomenout, krásná práce, kdy tam byli vyflešovaní skoro všichni teroristé a krásná práce v podání Smice, který dvěma zářezy na svém AWPčku tam poslal Cloud9 do kolen a Skadudl už to nedokázal. Ať se snažil sebe víc, tak nakonec to je tedy šestý bod a já mám trošku strach, protože vzal jsem si to modré sako kvůli tomu, abych fandil Envy a Snow a podívej se Cloud9, jakou mají barvu loga, takže možná nebudu těm americkým týmům příliš sedět, no, takže těžko říct, je to 6-0, no a G2 eSports dávají ochutnat medicínu, kterou včera bohužel trpce snášeli od Virtus Pro, takže Cloud9 naopak oproti tomu včera pěkný výkon proti Navi, no, ale 6-0, to se vám určitě nechce moc zažívat v eliminačním zápasu BO1 na domácí půdě a opět tady, pokud bude 7-0, tak by měla asi přijít zase pauza nebo něco takového. Nothing teď krásně ale otevřel kolo, nicméně Scream si ho pohlídal průstřelem. Shox si připise další fragy a krásně. Smith úřaduje se svým orbem. Shroud ještě tady se snaží něco vymyslet, ale tady to je velice složitá situace. Teď tam dostává flash a asi na tom Ačku nic moc nevymyslí, jednoho z counter-terroristů bude mít v zádech bombu před sebou, molotov, tak uvidíme, jestli vyhraje alespoň tady tenhle minisouboj. Ne, Shox si ho pěkně pohlídal, teď si tam trošku otupí svůj pěkně červený nožík. No a my tedy za 7 kol jsme neviděli ani jednu výhru teroristů a
ohledně Dustu, jak je to na straně, já vím, se svými laickými znalosti z Counter-Strike, že Dust mají rádi týmy, které třeba mixy a tak, že netrénují dlouho, určitě. Protože to zná každý poslepu. Ano. A jak je to tam, co se týká stran? Tam je to, jak jsem už řekl, tam je to hodně vyrovnaný. Samozřejmě hodně jakoby týmu preferuje raději CT stranu, ale pokud je dostatečně kvalitní tým, tak může hrát jak dobře na teroristické straně. Jakoby pokud bych to měl říct v procentech, tak je to 51% pro CT, což je téměř polovina na polovinu. Tady to byla krásná práce v podání extence. Podívejte se, jak si vyběhl na to, aby poslal na onen svět Stewieho, takže dvě AVPčka, které tam přináší ovoce. Smith si teď tam připsal další dva rychlé killy. Super. Zatím práce a obrana, na kterou nemohou najít Cloud9 recept, a teď tady přijdou opět na popravu Skadoodle, ovšem, ale ještě zaúřadoval a Scream, tak bohužel musí fandit už pouze svým spoluhráčům, ale Skadoodle by musel teď opravdu zazářit, ale podívejte se, on na to má a pěkný hlavy rozdal alespoň. Extens začal tohle kolo stejně tak, jako ho i skončil, takže Skadoodle určitě jako snaží se, ale je potřeba, aby celý tým vymyslel. A to byla krásná práce. A tady dokonce i druhý kill přišel rychle potom. Tady dvakrát v podstatě nějakým způsobem vždycky smoukli ten Xbox, což bylo strašně důležitý na to, aby tam v podstatě na ten short vůbec někdo z nich mohl jít. Tentokrát to neudělali a hnedka se jim to vymstilo. Připokládám, že teďka už se bez nějakého smouku tam vůbec nebudou vydávat. A vidíme tady technickou taktickou, ne technickou. My dneska právě už, co se týká technických problémů, tak doufám, že to uslyšíte, musím zaťukat. Tak je to dobrý, máme interview, máme analýz desk, takže vlastně po technické stránce je to v klidu. Včera byly spíš technické, ale dneska už opravdu jsou to taktické. Takže tady vidíme, že dokonce je tady i třetí tým pěti fotografů, který konzultuje hru z Cloud9. A teď je potřeba opravdu s tím něco začít dělat, protože 8-0 není nic, co byste chtěli. Podívejte se, i Sadokist počítá na své jedné ruce, že těch kol tam je málo, protože ani jeden prstík tam není. Myslím, že to přeložil úplně přesně. Takže určitě studená sprcha pro Cloud9, ty budou muset teď opravdu zabrat, aby dokázali z G2 eSports něco udělat. Těžko jim radit, co ty bys tam změnil, kdyby jsi měl tu možnost zase na chvíli změnil trenérem. Kromě toho, že bys G2 eSports vypl třeba Shoxe, nebo... No, abych vypl monitory, že? To by byl krásný začátek, ale co se týče Clouda, mě nepřišlo, že by hráli nějak jako by zbrkle, nebo nějak prostě nevěděli, jak na to. Oni ví, ale G2 prostě jsou v tuto chvíli lepší, takže přestože uběhlo pár kol, spousta kol z toho tedy, nebo všechny kola G2 získali, tak já nevím, jako by teďka žádný nový recept, co by měli vyzkoušet, protože oni to vyzkoušeli za těch 7 kol spousta, nebo 8 dokonce. Já už je musí střílet dobře do hlavy. To by si mohl poradit. A to by určitě pomohlo, pokud každý z hráčů vždycky trefí. A víc smokovat, že jo? Prostě... Smok, ten tam musí být, jasně. I za sakem, i bez saka, prostě smok musí, nesmí chybět tady v takovýhle utkání. Tak ano, tak to, kdo ještě nevsadil, tak si rychle vsaďte na G2 eSports, protože modrá dneska možná bude. Aby řekl pravdu, já jsem si koukal, co se týče sázkových kanceláří, právě na tento zápas, a tam je strašně vyrovnaný kurz, tam jo? Je 1,3 a 1,35. S tím, že pokud se nepletu, tak G2 měli ten trošičku nižší kurz. Tak teď kurs. Už bookmaker tam někde dostává od šefa na uši a říká, šmarady, je to 8-0, jak jsi to dal? A tak zase na tom se nedá nic moc ztratit, že jo? Přesně. Horší tak. Je, kdyby dal na právě G2 eSports, kdyby dal, že jo, třeba, nevím, 2,5. No, každopádně máme tady o deváté kolo, ve kterém zase z obou stran už máme nákup. Na straně G2 máme dokonce dvě VIPa, Smith a také Extens teďka v tuto chvíli budou zkoušet najít pomocí tady těchto opravdu pěkných zbraní někoho ze soupeřů a tak ho samozřejmě zabít. Na druhé straně Skadoodle, velice dobrý vipař už ze včerejška, se pokusí o něco málo právě s touto zbraní. Vypadá to, že Freakzoid, který v tuto chvíli nese bombu, by se chtěl podívat na long, ale tam, pokud se nepletu, tak se nachází RPK a ten by jim tohle snažení chtěl rozhodně nějakým způsobem zkomplikovat. Ale přesto do toho teďka Freakzoid půjde a ten je v molotovu a tohle mu rozhodně nepomůže. První krásně zabitý hráč RPK. Uvidíme, jestli se mu ještě podaří něco dalšího, tož by mohlo. Skvěle odhadl, kde se nachází jeho soupeř. Krásná práce, tady ten molotov a potom také flash, to strašně pomohlo. Stewie sice zabíjí tohoto hráče, ale myslím si, že zatím tohle krásně polídal jak Smith, tak také právě RPK. A přestože už tedy zemřel, tak ty dva killy, které tam dal, byly velice důležité. A bomba je teďka v podstatě tak nějak v držení hráčů G2 a pokud se k tomu bude chtít Nothing teďka v tuto chvíli nějak dostat, tak to pro ně rozhodně nebude vůbec lehká práce a není to Nothing, je to Skadoodle. Skadoodle se teďka nachází trošičku blíže
k bombě, ale myslím si, že k té bombě se nemá šanci dostat. Tam samozřejmě Smith už teď kouká jenom do double dooru a pokud se tam někdo objeví, tak samozřejmě Smith je dostatečně kvalitním hráčem na to, aby to tam nějakým způsobem zvládl. Shox tady zabíjí mezi tím Nothinga a máme tady teda situaci, ve které Skadul předpokládám bude chtít savenout toto vipo. Hnedka dvojce hráčů, jak Scream, tak také, pokud se nepletu, Smith teďka vybíhají po tom midu. A teďka Skadul mysl. A tohle bude snad nejlepší, co se může stát. Skadul umírá až po čase, to znamená, že nedostane žádné finance do dalšího kola. Což je teďka pro něj snad nejhorší. Měl přijet za něm a nechat se zabít dřív nebo právě přežít. Takhle je to pro něj úplně to nejhorší, co se mohlo stát. To je ale time, jo? Samozřejmě, ano, přesně tak, ale 8-0, teďka v tuto chvíli 9-0. Těch financí, co by normálně dostal, bude asi dostatek na to, aby mu případně možná někdo z jeho spoluhráčů něco už možná i koupil. Uvidíme tedy, jestli tam nějaký ten nákup bude, nebo budou čekat na to, aby právě potom v 10., v 11. kole mohli koupit něco pořádnějšího. A je tomu tak, to znamená, přestože mají nějaký ten finanční bonus za to, kvůli tomu, že už prohráli tolik po sobě, tak tady možná přijde nějaký ten agresivnější play právě na B, jak tady Smoke, jakožto správný Rusák, takhle krásně volá. No a tam už je extens, no. To bude masakr, aspoň jeden frag, kdyby si připsali. Pádu, že by Scream to mohl. Spadá. Taky. A tyjo, to bylo ve smoku taky. Ne, tak teď nám to prostřeluje. Oh, dobře, no, Nothing ještě tady zkouší něco vyboru. Krásná práce. A takhle teď Nothing má ještě velkou šanci, ale škoda, ale pěkný pokus. Dobrá práce, tak se rozhodně nezdala, přestože tam byl proti v podstatě ještě plné sestavě na G2, tak to něco zkusil. Tady ho můžeme vidět na levé straně, rozhodně taky velice zkušený hráč, odpovídá o tom veterán, i to, že i Valve už s ním udělal minifilmiček, ne v této sezóně, už v té sezóně minulé. Myslím, že už před 10 lety, no, to bohužel teda nedělali ty, ale... ale jo, určitě, ten si to zasloužil, to je taky jeden z velice... Americký Counter-Strike, to byl Nothing, před 10 lety snad, a ten už to hraje taky strašně dlouho, něco jak Garden a tak, no. No ale, může být veterán a mít medailonku kolik chce, klidně i na primě cool, ale je to 10-0. Zatím je to 10-0 a vypadá to zatím na velice lehký průběh ze strany G2. Uvidíme, jestli tentokrát ne, nice. Zase ne. Skadoodle zemřel a Smith se tady krásně připsal jeden skillu. Zase velice agresivní taktika. Vyběhl si proto, G2 no? V podstatě jednou jde agresivně, po druhé jde pasivně. Přesně tak, prostě po každé zkusí něco jiného, ale tím všechno, co jim všechno, co zkusili, jim krásně vychází a to je prostě pro ně je to je radost se na to dívat. Jakoby fakt cokoliv vyzkoušeli, to jim zatím vyšlo a přestože tady byly nějaké náznaky ze strany Cloud9, tak vždycky minimálně dva hráči přežili a to je strašně důležitý. Tady až začíná mít pocit, že Cloud9 prostě nebyli na Dust proti G2 eSports připravení, nebo nevím, jak by se to dalo jinak vykládat, protože takovéhle skóre, to ruku na srdce, kdo z vás by co čekal, to i největší fanoušek Screama po včerejšku podle mě už si holil vlasy a nedělal jeho skvělý účes. Každopádně tady tyhle frajeři to zatím teď dávají a ten včerejší výprask jim asi prospěl. Nothing je zase posledním živým hráčem a bude to mít v tuto chvíli strašně složité. Dokonce už i hráč, kterým byl Shox, o něm věděl, RPK přišel zezadu, dokončil tady tuto práci a prostě G2 zatím předvádí fakt strašně, strašně pěkný výkon, ale já nemůžu... Že bylo 15-0, já nemůžu říct nic o tom Cloudu špatně, prostě Cloud hraje nějakým způsobem, jenom prostě nestačí. To je prostě strašně vidět, jak kdyby tam byl zase rozdíl jakoby úplně úrovně toho týmu. Prostě G2 je na úrovni něčeho a Cloud je prostě pár úrovní pod něma. To znamená, hraje stabilně, hraje prostě týmově, zkouší tam nějaké ty taktiky, ale proti G2 prostě nic nevychází. No a ono pak těžko radit, když zkusíte už jakoby všechno. Přesně tak, samozřejmě nemají 15 taktik. Tak uvidíme, teď to bude rychle rozběhlý, opět Rush B. Tím tuto chvíli nikdo z hráčů nikoho nezabil, to znamená, teďka navíc na to Bčko mohli i nějakým způsobem dostat. Uvidíme, jestli to tak nakonec bude. Scream je první, který zabil aspoň Stewieho. Teď uvidíme, jestli Shroud se nakonec tedy přidá mezi střelce v tomto kole. Exen se tady drží krásnou pozici. Tady přijítají flash za flashem, aby aspoň pěkně obsadili teď Cloud9 ten plant. Tady to vypadá velice dobře, protože Bčkový plant, pokud se kryje ve více jak třech hráčích, tak je to hodně, hodně dobrá pevnost a strašně těžko se dobíjí. A tím pádem uvidíme, jestli RPK nějakým způsobem ještě aspoň najde Stewieho, což by se mohlo podařit. Stewie samozřejmě v jeho týmu. A teď tady se rozběhne retake. Tady budou jatka, ale snad si to Cloud9 pohlídají, uvidíme, protože kdyby tady tohle dokázali G2 eSports retakenout, tak si myslím, že už to je pomalu na surrender. A podívejte se, lezou tam jeden po druhým, ale stejně taky padají, ale krásná práce v podání Smitha, ale nakonec Freakzoid dokázal tady tohohle Diabla
s AVPčkem zastavit a tady tohle bylo pěkný. Naběhnout rychle na Bčko, položit, ubránit. Teď to není nic tak složitýho, ne, Lelku? No není, že? Ty jsi teďka tvrdil kolo předtím, teď se to povedlo, no to je jasný. To je evidentně. Takže Rush B prostě, pojďme. Zaplý náš stream a přesně ví, jak na to poté. Jak si můžete všimnout, tak přestože G2 vyhrálo spousta kol po sobě, tak na tom s tou ekonomickou situací nejsou úplně dobře. To znamená, Smith má v tuto chvíli pouze Vipo a nemá k tomu žádné granáty ani pistolku. Zbyla mu pouze, pokud se nepletu, stovka. A přestože tedy vyhrál 11 po sobě, tak prostě nejsou na tom úplně nejlíp. A vypadá to zase na pokus na Bčkový plen, což by se tentokrát nemuselo úplně tolik podařit. Existence už připsal dvojici killů, uvidíme, jestli se přidá ještě něco dalšího. Ten tam teď vystrašil, krásná myslím, že útočníky, práce. Triple kill v prání extence, Stewie si tam teď ale pěkně hodil basketbalově. Doodle netrefil tady docela jednoduchý frak, ani na podruhé ne. Jajaj, takže extence čtvrtý frak a tady tohle je pevnost na Bčkovém plentu, kterou drží extence a G2 eSports díky tomu vyhrávají toto kolo, velká škoda teď tady pro Cloud9. Tady Skadoodle to dvakrát minul, docela fakt jednoduchý kill a po třetí už samozřejmě už ani Existence, který jako by mu tam dal docela dost příležitostí, samozřejmě třetí pokus už mu nedal a tím pádem to pro ně potom bylo už strašně jednoduché a máme tady 12. bod pro tento francouzský tým, který zatím tady tyto Američany opravdu drtí. Jinak bych tomu neřekl, než drtí, protože 12-1. Tak no, přejmej jim alespoň bodík 2 ještě, ale jak uvidíme. Tak chtějí třeba, že jo, včera prohráli G2 16-1, tak chtějí, aby někdo taky okusil. Stejně no, přesně tak, no, Extence si teď možná po tom minulém kole hodně věřil, ale Stewie ho rychle uhasil jako svíčku, nicméně Scream nám vyrovnává situaci na 4v4 a ve 14. kole tady americký tým vedený Shroudem teď se bude snažit útočit na Ačkový plant a Shroud opravdu rozdává jeden frag za druhým, nicméně výhoda zbraní je tam teď na straně Smice a bohužel trošku nám ten signál přes oceán zazlobil, tak jsem velice zvědav, jestli dokáže teď Smith tam trefit. To je asi Shroud? To je Shroud, přesně. Já, no, a je to právě Shroud, který tady rozdal 4 killy za sebou a právě se tak stává MVP tohohle kola, takže pokud máte štěstí, tak se najdete v pravém horním růžku, kde je tam několik hned Steam accountů, kterým padla package. Ostatním samozřejmě 97 gratulujeme taky a stačí se podívat do inventáře. Velice by mě zajímalo, jestli někomu z vás už tady tenhle package padl. Můžete ho samozřejmě získat i na našem streamu, takže nebojte, stačí mít spojený Twitch účet se svým Steam účtem. Přes nastavení to velice jednoduše autorizujete a pak už jenom čekáte a modlíte se. Těch diváků už včera bylo téměř milion, a takže nevím, někdo mě tam psal, že to procento je snad 0,2%. Pokud tedy naši diváci nelžou, tak vím, že spousta diváků asi 2 nebo 3 už i dokonce psali, fakt? Že jim něco padlo. Takže tak doufujeme, to je super. Že tedy nelžou, takže držíme palce. Někteří z vás už mají právě některý ten package s těma nálepkama a podobnýma dalšíma pěknýma věcma. Takže tady možná tedy někomu tedy i zbraně. Tak, zbraně a pak ty podpisy, všechno je to ve zlatě, nebo já nevím, jak to přesně vypadá, právě chtěl bych se na to pak podívat. Určitě, je to ve zlatě. Shroud tedy ukázal, že ještě Cloud9 by chtěli zabojovat o ten třetí bodík, ale Smith teď bude proti, opět se tam bude snažit Cloud9 rozběhnout ten Ačkový plant. Flash. Uvidíme, jestli Smith, ale i přes flashe má opravdu chladnokrevnou ruku, střílí to tam nebezpečně, nicméně teď už ve smouku budou teroristé pokládat, Scream si tam chce vyběhnout na Skadoodla, který tam samozřejmě taky kouká přes své AVP, no a Cloud9 nakonec tady téhle teroristické strany ještě se snaží něco vymyslet a vypadá to, že třetí bod by teďka mohl přijít na stranu Cloud9. Vypadá to, že přestože teďka měl G2 do téhle chvíle o jednoho hráče víc, tak teďka mají dobitý plan. Jej, ale ještě tam zdramatizoval, Scream se šoksem, Shroud teď ovšem, ale pěkně granátem usmrtil Screama a Skadoodle. Vypadá to, že už to v klidu. Nevím teďka, jestli Smith nevěděl, že tenhle je takhle rozšířený, nebo už si řekl, a tak teďka už to asi dám, ten bod, přece jenom není to tak hrozný, 12-3 za první polovinu, tak ať se kluci nezlobí, tady máte ten jeden bod navíc, nevím. Nevím, jestli si ten ale hned je to hratelnější, ale jo, určitě, 12-3, ta už jsme viděli, že jo, dneska. Viděli jsme to hnedka v prvním zápasu, kdy Mouse Sports po první polovině prohrávali 12-3 a nakonec zdramatizovali celé utkání a v prodloužení, v pátém prodloužení, pátém nebo šestém, teď si nejsem jistý. Pátém, nebo šestém. Tak dokonce otočili celý vývoj zápasu a vyhráli. Takže rozhodně 12-3 není výsledek, se kterým by hráči Cloud9 mohli
jakoby nebýt úplně, nemůžu být spokojený, to je jasný. Chtěli zahrát určitě první polovinu daleko lépe, ale rozhodně to nesmí vzdávat. Takže to Bčko nerašovali dřív, třeba po té taktické pauze hned, přece jenom hned 10-0 jim takhle nasadit, to už smrdělo kanárem, ale na závěr to Ačko se dařilo, hlavně Shroud, to tam točil ty poslední dvě kola, víceméně Cloud9 zajistil on, takže jsem zvědav, no a ale tak teď Cloud9 stačí pevně stát na svých pozicích a bránit stejně tak dobře jako jejich soupeř a nikdo neříká, že to nemusí být ještě dramatické utkání. Teď tady vidíme nějaké pěkné, tady byl právě ten double kill od Smice, který nakonec ale to kolo nedokázalo vyhrát, ale krásné střely, když takhle trefíte dvě mouchy jednou ranou, když jsou z G2 eSports. No a my uvidíme tady druhou polovinu, ve které se tedy oba dva týmy vyzkouší tu druhou stranu a myslím si, že zase bude velice důležité první pistolkové kolo, protože pokud G2 ovládnou i tady tohle pistolkové kolo za teroristy, tak by si mohli potom hnedka v následujícím kole připsat 14. bod a to už by pro samozřejmě Cloud9 mohlo být hodně kritická situace. Přece jenom 14 proti 3 bodům je opravdu velký náskok a to už by se dohánělo velice těžko. Ale uvidíme. Uvidíme. Samozřejmě za malou chvíli tedy začne druhá polovina, ve které se podíváme na pistolkové kolo, ve kterém by tedy Cloud9 měli předvést něco fakt extra. Jsem zvědav, je to poslední eliminační zápas, takže jeden z těchto dvou týmů se bude muset s MLG Columbus o $1 000 000 rozloučit, no a my už se potom vrhneme do takových víc uvolněnějších zápasů, protože přeci jenom týmy, které včera dokázali vyhrát, tak mají stále jistotu, že i když se nedostanou z prvního místa ze skupiny, tak před nimi je BO3 utkání, ten decider match a ty jsou na programu od zítra opět o 4 hodin, takže určitě stejně tak jako my tady ve svitavském studiu se moc nevyspíte, pokud chcete koukat na celý MLG Major, ale je to takové mistrovství světa v Counter-Strike, myslím si, že i určitě. S velkým M, protože je tam ten $1 000 000. A my tedy tady budeme teď škrtat jeden z týmů, který už na status legendy na další Major bude moc zapomenout. Takže Scream tady krásně otevírá pozici tam ve spodních katech. Shroud a také jeden z jeho spoluhráčů byli sice na tom shortu, ale nepohlídali si tady tuhle pozici. Uvidíme si na bude mít trošičku lepší postavení a dokáže alespoň jednoho z hráčů G2 zabít. Zatím to tak úplně nevypadá. Nikdo z hráčů G2 zatím nespěchá. Máme před sebou ještě minutu v tomto 16. kole, ve kterém zatím tedy mají rozehrané tady toto utkání trošičku lépe. A to hlavně kvůli Screamovi, který velice rychle zabil jednoho z hráčů právě Cloud9. My se teďka tady podíváme, jestli tedy nakonec G2 se svojí bombou zamíří na Ačko nebo na Bčko, zatím je to na midu, to znamená nerozhodná situace a vypadá to, že nakonec Smith ponese jakožto ten první tu bombu směrem na A, tady uvidíme Freakzoida, jestli to tedy zvládne nebo ne. Freakzoid musí skočit na CT spawn, protože samozřejmě netrefil těch prvních pár shotů jo, a nakonec tedy vidíme mid to B, teďka přijde Smoke. Teďka právě přišel Smouku, abys já tady sedím. Tak nějak tady tuhle situaci rozhodl ve prospěch G2, který teďka můžou naběhnout na tento Bčkový plant. Skadul je posledním živým hráčem a tento bude mít opravdu velice těžké. A tady tomuhle může být pomalu začátek konce Cloud9. Přesně jak říkáš. Přesně jak jsme tak nějak říkali, že pokud tedy tohle první kolo v druhé polovině nepůjde k G2, tak by tohle mohlo být velký problém na jejich straně. A zatím tomu tak vypadá. Všechno za to může ta modrá pistole a tlumič. Všechno modrý je dneska špatný. Říkáš. Ne, kromě Mihosaka samozřejmě a tady našeho restartujícího počítače. No, takže Skadoodle, 51%, nemá ani vestu, to znamená, má pouze defuse kit a nevím, jestli tedy defuse kit chce v tuto chvíli tak nějak sejvovat. Kdyby si tady jeden frak mohl připsat, podívejte, tu hlavu tam pěkně mu Scream vystrčil, nicméně RPK svého kolegu potrestal a myslím si, že velká spokojenost na straně G2 eSports, 13-3, poprvé mapa Dust vlastně, co jsme poprvé, měli ano. Možnost tady dva dny komentovat, konečně dneska to není Train Fest. No a tady to Scream, je tady pěkná práce. Scream vlastně podobně na tom byl jako třeba Kenny. Je to prostě hráč, který má obrovské množství fanoušků, čeká se od něj spousta a i když bych neřekl, že nějak vyzařuje nějakou prostě, že by dával extra play, tak ale přispívá, trefuje, takže je na tom určitě lépe. No. A určitě, tady tohle první kolo bylo hlavně v jeho režii. Ale a než jsem to dořekl, tak hned otevřel tady killem na Shrouda, tohle kolo, nicméně Skadoodle se svým scoutem posílá na onen svět Screama, Shox ještě se s RPKem, tam teď ovšem starají o čištění Cloud9 a ty teď asi budou muset rychle z těch oblaků jít pevnými
nohami na zem, protože tady tohle už vypadá hodně špatně. Nahitoval alespoň jenom z hráčů, který byl Smith, ale tohle vypadá zase na už docela jednoduchý průběh na béčkový plant, přestože tedy dvojce hráčů, kterým je v tuto chvíli Shox a také Extens, půjdou přes long, tak bomba, jak můžete vidět, teďka pozorní katy míří směrem na B. Tady bohužel Scout je přesně taková zbraň, to znamená nahituje, ale nezabije. Tady velká škoda, že to Skadulu ještě nějakým způsobem nezvládl. Ale tady si rozhodně nepolídá teď tuto pravou stranu, na které stál Shox a dokončuje tedy práci ve prospěch G2 a ti se ujímají vedení. V tuto chvíli 14-3, už jsem skoro chtěl říct 13, ale na to musím tedy ještě rozhodně počkat minimálně 10 kol, ve kterých by Cloud9 něco předvedlo. A pokud se nepletu, tak v tuto chvíli samozřejmě Cloud9 budou mít stíženou situaci, hlavně kvůli tomu, že je to třetí kolo v druhé polovině. A to znamená, že v tomto kole by mělo proběhnout takzvané eko, aby ve čtvrtém kole už mohli koupit jejich vysněné M4. Freakzoid to tam opravdu Cloud9 nedělá moc jednoduché. Má pouze tři fragy a to je, myslím si, že opravdu žalostně málo. Když se podíváte, tak na straně G2 tam má Shox, Extens i Smith 19 kilů. To je vlastně více jak 6x. Takže Freakzoid trošku tam kotví a hold Cloud9 teď těžko hledá recept. Jsem velice zvědav, jestli to dokážou ještě zvrátit, ale RPK je proti a tohle vypadá tím velice dobře zase proti tu, který teďka tady krásně může. Wow. Jo, tak myslel jsem si, že to RPK uhrál na všechny tři, ale nakonec tedy Smith mu s tím pomáhá, ale dobrá spolupráce tady těchto dvou Francouzů, který zase si tedy připsali další bod. Tady za něma můžeme vidět nějaké další hráče. Tady Envias se třeba trošku chcou něco přiučit to při odchodu. Ty už balí kufry a za chvíli se k ním přidá Nothing. Spíš i Nothing by měl za chvilku opustit tady tuhle arénu, jakožto bohužel jeden z prvních týmů. Čtvrtý tým, který tady opustí tady tento turnaj. Velká škoda, že právě domácí, no, každý pamatuje, jak v Katovicích právě Virtus Pro prostě řádili a užívali si domácí prostředí, je dobré nejen ve sportu, ale i v e-sportu. Samozřejmě Cloud9 nemohli ani přičichnout právě k tomu stadionu, který se chystá otevřít dveře od pátku a přijde tam opravdu, myslím si, že velké množství fanoušků, tak teď bohužel stále se zavřenými dveřmi, jenom s coverage a mezi fotografy a komentátory, tak budou asi muset balit kufry. No, podívejte se. Máme tady situaci, ve které zase G2 má o jednoho hráče víc. Freakzoid velice rychle tady padl, Zavlas Smith to tady krásně polídal a vypadá to, že minimálně ještě Shox by tady měl být ve velice těžké pozici. Nakonec přežil, ale pouze 12 životů, to není úplně mnoho a bomba se mezi tím se zbylými třemi hráči bude snažit dobít Ačkový plant. Tady tento smoke by měl zpomalit celý tento průběh, přesně se ale dostává Extens jako první hráčů, no ten bohužel padá. A my teďka uvidíme, jestli Stewie ještě nějakým způsobem vymyslí tuhle situaci. Snažil se tam najít jednoho z hráčů, ale jak vidíte, tak G2 si prostě pro tohle vítězství jdou a nechcou nechat nic, co by mohlo zkomplikovat tady tuhle situaci. Stewie každopádně zabíjí alespoň jednoho z nich. Mezitím také samozřejmě Shroud přispěchal na pomoc, ale tady tohle vypadá jako neřešitelná situace. Jak už jsem naznačil, Bčkový plant proti čtyřem hráčům, kteří tam jsou, to je prostě strašně těžká pevnost na dobití a myslím si, že Stewie v tuto chvíli padá a Shroud ho bude bohužel za chvilku následovat. Konec, a je tomu tak, pánové. G2, řekl bych velice jednoduše, snad nejjednodušším způsobem ze všech těch čtyřech týmů, které jsme osvětli za čtyřech zápasů, tak, no, postupují tedy dál do vyřazovacích bojů, které budou samozřejmě následovat zítra. No a Cloud9, velké zklamání to pro všechny americké fanoušky. Já jsem pasoval právě na černé koně turnaje, protože tím, že se právě kvalifikovali na tenhle ten major, tak jsem jim dával velké naděje, že to je v Americe. No, tady se vidíte, Freakzoid má sice hodně asi taky naposilováno, rozuměl by si s Pašou určitě, ale bohužel na rozdíl právě oproti Pašovi, který to včera hodně dobře solil právě proti G2, tak dnes Freakzoid netrefil téměř nic. No a Nothing se tedy loučí tady s tímhle turnajem o $1 000 000 a bude už pouze v pozici diváka. No a my už se teď dostaneme teda do těch utkání, které rozhodnou o tom, které týmy se budou moci s největším úsměvem na tváři těšit na playoff, které vypukne v pátek a bude to určitě velká podívaná. Samotné finále potom bude v neděli od 7:30, takže se určitě napište do kalendáře. My to tady táhneme s kluky už od včera, ale to finále a vůbec si myslím celé vyřazovací boje budu vyzařovat kvalitním Counter-Strikem.
Takže díky, že se díváte. Cloud9, asi k tomu už není víc co dodat. Vše si myslím, MVP. Jo, vše bylo řečeno. Za mě napadl mě Shroud, protože jako jediný střílel za Cloud9, ale chtělo by to určitě vybrat tam hned tři hráči z G2 eSports. Měli dobře našlápnuto. Asi bych vzal Smice, líbilo se mi, jo, ale pečko. Bylo to prostě, a hlavně ten jeho double kill tam, to bylo pěkný. Smice jakože polídal spousta kol, přesně tak. Tak, tak, no, hlavně pak na té dlouhé, i kdy prostě celkem jim to tam vycházelo a je to takové to AVPčko, co chcete mít na rozdíl třeba od Kennise. My jdeme na rozhovor, dámy a pánové, takže díky, že se díváte, díky za podporu HTPNT Hype a užívejte dále s námi MLG Columbus v českém jazyce. Into the game and we didn't go into the game, so when you let Roots Pro go into the game, you can't really come back from this, so they played really good and we played really bad and yeah, it happened. Now you knew you were going to be playing Cloud9, you didn't know what map